Dobrý den vám všem, co sledujete profily Realitního týdne v sociálních sítích. Mým dnešním hostem je paní Magda Tarantová, jedna ze zakládajících členek služby EasyBnB, která se zabývala správou krátkodobých pronájmů. A to velice dobře, patřili k jedním z lídrů na trhu. Dobrý den, já vás vítám, Magdo. Dobrý den, pane Míro, moc mě těší a děkuji za pozvání. Pojďme si povídat, jaká je momentálně situace na trhu krátkodobých pronájmů. Měli jsme tady řešení již v době předcovidové, nějaké legislativní úpravy, byla to je otázka kontrol z finančních úřadů, nějakých daňových doměrů a do toho nám ten covid. Co k tomu předcházelo? Tak vlastně v té době předcovidové se ta situace již začínala více, vlastně to bylo vážnější v tom, že jsme měli více a více kontrol, které na nás se snažily najít nějaké chyby v tom našem konání, protože samozřejmě více se zaměřují na ty subjekty, které mají ve správě více nemovitostí. My jsme byli jedni z nich, takže vlastně jsme byli v takovém tom hlavním hledáčku. Stávalo se dost často, že k nám chodila do kanceláře cizinecká policie. Vlastně jsme dostávali různé obsílky od stavebního úřadu, od finančního úřadu, takže vlastně ta samotná administrativa, která se pojila s tou naší aktivitou, byla velmi pak už náročná, musím říct. A vlastně i ty samotné krátkodobé pronájmy, je to hodně práce, aniž by si to leckdo třeba uměl představit. A my jsme vlastně byli v permanenci od toho začátku naší existence rok 2016, opravdu non-stop. Byla to, jako musím říct, relativně náročná, ale krásná doba, protože samozřejmě velice ta situace na trhu tomu pomáhala, že byly ty krátkodobé pronájmy extrémně zajímavé pro majitele bytů, ale samozřejmě vlastně, jak jste poznamenal, Praha a hodně kolem toho bylo takového PR, které úplně nepomáhalo tomu vlastně to dělat v úplném klidu, jestli mi rozumíte. Rozumím, já jsem dost dobře vnímal, že v určitém čase se majitelé nemovitostí, kteří poskytovali ubytovací služby, Airbnb a na Bookingu a podobných platformách, tak se stali téměř nepřáteli lidu. Otázka taky, jakým způsobem ty majitelé skutečně tyhle ty nemovitosti a tenhle ten biznis servisovali a brali taky ohledy na bezprostřední okolí. Myslím si, že ale ta většina k tomu měla velice solidní přístup a určitě vaše služby pomáhaly k tomu, aby to bylo lidově říkajíc cajk. Ano, přesně tak. My jsme, protože jsme byli v takovém hledáčku, tak jsme vše dělali naprosto transparentně, poctivě. Odváděli jsme veškeré taxy, daně, DPH, turistické poplatky. Jenom vlastně na těch turistických poplatcích jsme za rok 2019 odvedli 1 000 000 korun. Takže opravdu to byla docela velká mašinérie, která vyžadovala velký tým lidí a museli jsme odvádět perfektní práci, protože jinak bychom mohli být velice snadno vlastně chyceni při nějak, jestli mi rozumím. Nějaká sankce, nějaký sankční řízení zahájený a tak dále s našimi úřady. Dobře, dařilo se, byli turisti, fungoval turistický ruch, do toho přišla pandemie covidu. V ten okamžik, co se stalo? Šok. Klesly obraty přibližně o klesl počet spravovaných nemovitostí? Tak vlastně, abych to porovnala, před tím březnem 2020
jsme byli aktivní ve více zemích, nejenom v Praze. Vlastně Praha byl náš největší trh, ale vlastně jsme byli aktivní i ve Francii a ve Španělsku. A měli jsme pod přímou správu na 200 nemovitostí. A vlastně poté se uzavřely hranice 13. pátek, to si to nikdy nezapomenu. A vlastně v chvíli nám klesly samozřejmě příjmy o vlastně víceméně to šlo na 100% v tu chvíli, protože jsme měli i obrovské ztráty na těch rezervacích, které byly rušeny. To prostě to byla noční můra, kdy přes noc nám bylo zrušeno celé léto a všechny rezervace, stovky rezervací prostě v příštích týdnech. A vlastně bez nároku na nějakou kompenzaci. Takže my jsme museli se absolutně rychle vyrovnat s tou nastalou situací, která byla tak nepříjemná. Vlastně i z hlediska nejenom na nás jako zaměstnavatelů relativně velkého týmu lidí, ale také samozřejmě našich klientů, kteří na to hleděli celkem nervózně. Všichni jsme z toho překvapení, ale tak jsme se zadaptovali a pro přežití jsme museli úplně změnit strategii. Ty byty jsme se snažili převést na nějaké střednědobé pronajímání a vlastně za ten rok, teď vlastně jsme slavili takové ne úplně pozitivní výročí, jsme vytvořili spoustu partnerství právě v realitním oboru, kdy vlastně s makléři ve spolupráci jsme ty byty byli schopni pronajmout dlouhodobě a vlastně nějaký příjem těm našim stávajícím klientům zajistit, protože samozřejmě turismus zatím je jako víceméně v takovém, jak to všichni víme, ne úplně aktivním módu. Ano, tak ono je umění v biznise taky minimalizovat ty ztráty. To se vám pravděpodobně daří. Vy koukáte hodně i do budoucna. Jsme se bavili ještě před rozhovorem. Takže doba předcovidová, doba v covidu, přišel šok. Z krátkodobých se stávají středně dlouhodobé pronájmy. Samozřejmě někteří majitelé, kteří investovali například hypoteční pákou, tam dělá tu špinavou práci také ta hypoteční banka, tlačí na splátky, neodkládají a majitelé ty patřičné nemovitosti dávají tedy na trh. Dobře. Pojďme se pobavit o očekávání, co bude po pandemii, co bude po covidu. Tak já si myslím, že vlastně tím, že i taková situace, jaká je u nás teď v tuto chvíli, je velice nepříznivá pro návrat turismu. I z hlediska toho, že vlastně my jsme jako jedna ze zemí, která se potýká s tou pandemií nejhůře vlastně ve srovnání s dalšími státy Evropy. Takže pardon. Já se zeptám, vy máte to úžasné srovnání s jinými zahraničními trhy. Francie, no. Španělsko, tam je momentálně ta situace, u nás je tedy špatná. No. To jsme svědky neuvěřitelných věcí a zvratů. Hmm. Na tom se shodneme. Ale jak se s tím vyrovnávají Španělé a Francouzi? My máme hodně srovnání s tou Francií, která je naším sekundárním důležitým trhem a která vlastně nám vytrhla trn z paty přes léto, kdy vlastně Francie má tu obrovskou výhodu, že má moře a ti Francouzi, kteří by normálně cestovali do zahraničí, tak vyjeli na jih. A my vlastně spravujeme apartmány a vily v Marseille, Nice, Cannes a na tom Azurové pobřeží. Takže vlastně my jsme léto měli úplně rekordní v té Francii, když to porovnám s Prahou, kde vlastně jsme měli obsazenost víceméně 5%, když bychom teda jeli jakoby v krátkodobých pronájmech, což a ta Francie, oni se mají tedy ten silný domestik, nebo ten národní turismus, nebo kupní síť, takže tam je to, si myslím, relativně jednodušší pro ty pronajímatele se nějakým způsobem přežít, než v Čechách, kde vlastně ti naši konkurenti a my, co jsme aktivní v Praze, tak Praha je víceméně v tuto chvíli
zmražená v krátkodobých pronájmech. Museli jsme se buď hodně zadaptovat nebo hibernovat, aby jsme žili. A vlastně, co si myslím, že nastane, že toto léto ještě bude jako hodně spíše mizivé, ale očekávala bych tu aktivitu, že se začne probouzet příští Velikonoce od vlastně jara 2022, kdy doufám, že teda ještě mnoho lidí bude naočkováno, přestanou se lidi tolik bát zase cestovat, zase začne být hlad po nějakém návratu do těch velkoměst jako turista, což jako já bych třeba také už ráda někam vyrazila, ale teď je to samozřejmě naprosto nemožné. Očekáváte, že s Velikonocemi 2022 se obratem vrátíme do té předcovidové situace, nebo tam vidíte taky nějaký slabší místa? Asi si myslím, že nemůžeme očekávat, že se navrátí situace tak, jak byla vlastně během třeba Velikonoc 2019. Myslím si, že bude menší nabídka v Praze, protože hodně subjektů to třeba vzdá nebo už vzdalo, ale zase naopak se objeví třeba nový hráč na trhu, co mám takhle z doslechu, různé zprávy, že již investoři trošičku krouží kolem těchto správců, protože vědí, že ta situace se opět navrátí, že vlastně turismus se znovu zrodí. Všichni teda očekávají, že to bude až na jaře a létě příští rok. A vlastně, že budou lidé, že snad se jakoby už bude vše více méně znormalizováno tak, aby zase mohli lidé začít cestovat. Myslíte, že se i nahodí infrastruktura ke krátkodobým pronájmům do té kondice před covidovou pandemií? Já tím narážím na letecký provoz, protože 90% turistů pro krátkodobé pronájmy tak nalétávalo, využívali služeb nízkonákladových aerolinií, ale ty padají s prominutím jak švestky, jedna za druhou. Takže bude, podle mého názoru, bude méně letů za větší ceny. A otázka, jestli je to pro tu skupinu, pro kterou ty krátkodobí pronájmy byly, alespoň tedy z začátku v tom úmyslu myšleno. Jo? Že se nám tady rozcestovala Evropa, rozcestoval se nám svět, ale za nějaký peníz k tomu vlastně celá ten průmysl ty sdílené ekonomiky navazoval, ale teď se nízkonákladově nebude cestovat. Teď to bude za plnou taxu. Je to otázka, samozřejmě. Můžeme se domnívat, že to bude obtížnější cestovat za takových podmínek, jako jsme byli zvyklí, ale zase musíme si uvědomit, že ty letiště pořád existují. Vlastně ten personál je jako čeká na tu dobu návratu a vlastně investoři také, pokud například zbankrotují Smartwings, tak si myslím, že například třeba Ryanair může odkoupit ten subjekt, takže vlastně hodně se toho tam vymění v tomto biznise také jako u nás, ale asi také je možné, že vlastně se změní trošku skladba lidí, kteří budou cestovat do Prahy. Že hodně z nich, vlastně 80% z nich hostů, co jsme měli před covidem, byli lidé, kteří přicestovali letecky. Ale teď také budou přijíždět auty, možná vlaková doprava se více projeví, autobusová, takže vlastně i z těch okolnějších zemí, nejenom prostě Asie, Amerika a Anglie, což vlastně je nám líto, protože tito hosté byli velmi zajímavá skupina turistů, kteří přijížděli do Prahy. Ale vlastně také i souhlasím s tou vizí Prahy jako města, že bychom rádi přitáhli nebo měli turisty nebo hosty, které bychom rádi ubytovali ze skupiny možná solventnějších hostů, ne již takové ty party mladí lidé, kteří prostě přijížděli, najížděli na tu Prahu
ale vlastně budou to již hosté, kteří vyhledávají určitý servis a standard těch služeb. A tím také vlastně docházím i k naší strategii, kde vlastně my bychom rádi už se více byli aktivní v tom segmentu luxusnějším. My jsme se stali partnerem hotelové sítě Marriott, která si nás vyhlídla jako jednoho z prvního, víceméně prvního partnera pro krátkodobé pronájmy ve střední Evropě, kdy věděli, že máme dobrý standard služeb a vidí šanci v těch krátkodobých pronájmech jako alternativu k hotelům, kde vlastně hodně lidí se bude bát jezdit do hotelů, přeplněných hotelů, kde máte lobby, výtahy, kde vlastně se budou lidi obávat infekce nebo viru. A raději některé skupiny si myslím budou volit to, že přijedou do privátního apartmánu, kde vlastně nebudou mít tolik vlastně lidí kolem sebe a budou mít jistotu, že ta kvalita služeb bude taková, jakou, na jakou zvyklí v tom čtyřezdičkovém hotelu. Takže vlastně i ty apartmány, které my bychom chtěli v budoucnu spravovat, by měly vlastně mít takovou kvalitu a úroveň, jako by byl hotel. Já gratuluji, že jste byli vybrání síti Marriott k servisování hotelových apartmánů. Sítě je velmi náročná, čili vybírá si bezkonkurenční partnery. A vidíte, něco končí a něco nového začíná, něco nám doba odnesla a otevřely se nám tady další příležitosti. Servisovaný hotelový apartmán je nový pojem na trhu. V čem vlastně spočívá tahle ta služba? Tak je to přesně, jak jsem zmínila, že vlastně ten host má jistotu, že se mu dostane takových služeb, které očekává, na které je zvyklý z hotelového prostředí. Takže vlastně my zajistíme, že ten apartmán bude naprosto perfektně čistý, hygienicky připravený vlastně ve standardu, který je požadován, že bude si moci přiobjednat různé produkty a služby, které vlastně, na které je zvyklý z hotelu. A ideální je, když vlastně ty servisované apartmány jsou v jednom objektu vlastně bytového domu, vlastně kde je to centralizováno a pak je samozřejmě praktičtější ty služby tomu klientu poskytovat. Takže vlastně s tím jsou spojené i služby různých transportů z letiště a tak dále. Ale vlastně také si myslím, že i budoucí nebo potenciální investoři se hodně zajímají o tento typ vlastně ubytování, kdy vlastně ten, kdo má kapitál, tak raději koupí bytový dům a přemění ho na ty servisované apartmány, než aby koupil třeba 10 bytových jednotek různě rozprostřených po Praze a vlastně ty pronajímal krátkodobě, protože vlastně se může i stát, že bude nějaký typ legislativy, který to bude vlastně omezovat, takže se tyto subjekty spíše připraví na variantu, kdy je lepší to mít v těch bytových domech, které budou mít tu licenci. Vy jste mi částečně odpověděla na otázku. Mám někde na Magnetu, tedy v Praze, to je Staroměstské náměstí a okruh cca 2 kilometrů okolo Staroměstského náměstí. Mám někde nějaký apartmán a měl bych ho zájem nabídnout vaší službě, abyste. Tak a teď, jaký typ té nemovitosti je vhodný, není vhodný? Já jako poptávající vaší službu, co všechno bych měl splňovat a měl mít vyřešeno? Tak my si hodně vybíráme, už vlastně nejsme v takové té fázi na začátku, kdy jsme vzali úplně všechno, aby prostě jsme měli co nejvíce těch kousků v portfoliu, ale prostě chceme, aby ten apartmán měl určitou velikost, mělo by to být minimálně 2 KK a více, samozřejmě lokalitu, aby to nebylo moc daleko od centra, mělo by to být s výtahem, nějaké hezké prostředí a dobře vybavený, samozřejmě to již jako je
velmi důležité také. Jak je to, a také, co je důležité, aby byl hezky zařízený, aby to nebylo takové to IKEA nudné, ale vlastně, co třeba i ten Marriott extrémně vlastně vyžaduje, že by to mělo vlastně mít něco navíc, to ubytování, že například si vybrali houseboat, kterým jsme měli ve správě, nebo velice luxusní penthouse, který máme ve správě na náplavce. Takže oni vlastně jdou po tom, co je takové netradiční. Co by zážitek. Toho mohlo, ano, zážitek. Zážitek, emoce, skvělý. Magdo, kde vidíte svoji společnost za 2 roky? Tak to je, jak kdyby jsme byli u pohovoru. Téměř, ale já se ptám na ty vize. No, to je dobře, že se mě na to ptáte. Děkuju, Mirku, protože my vlastně za ten celý rok jsme se hodně transformovali z vlastně z Airbnb managera, jako správce krátkodobého nájmu, do vlastně takové komplexnější služby, kdy jsme schopní tomu klientu, který k nám přijde, pomoci se velkou škálou věcí. Takže hodně k nám přichází lidé, kteří jsou potenciální investoři a mají tu Prahu v hledáčku, jsou to hodně také cizinci a ptají se nás, chceme v Praze investovat, víme, že teď je dobrá doba, víme, že vy znáte ten trh, protože jste vlastně dělali krátkodobé, nebo děláte. Poraďte nám, jakou nemovitost koupit, tak, aby byla, aby jsme si mohli vlastně podle současné situace, která bude, dokázala výnos, vlastně, aby nám přinesla výnos, i když bude pandemie, tak i kdyby prostě se vrátil turismus. Takže to musí být. Magdo, já se vás zeptám, vaši investoři, kteří vás oslovují, procentuálně, jaký je pro něj dobrý výnos takové nemovitosti? Kolik procent? Tak mělo by to být mezi 4-5% alespoň, takže vlastně my potom nakontaktujeme naše partnery v realitním světě. Máme partnery jako makléře nebo různé poradce, kteří nám pomohou vybrat tu nejvhodnější nemovitost. A my vlastně i máme data, která vlastně nám pomůžou i spočítat návratnost té investice a vidíme, jaká je potenciální rizikovost té investice, takže vlastně my vybereme tu nejlepší nemovitost, kterou bude moct ten majitel pronajmout dobře, i kdyby měla být pandemie nebo omezený turismus, bylo by to dlouhodobě a přinese mu stabilní příjem a naopak, když vlastně se změní situace, aby jsme mohli třeba začít s krátkodobými pronájmy a vlastně ta návratnost by byla také velice atraktivní. Takže vlastně my jim jsme schopni připravit takový balíček, kdy vlastně pomůžeme s tou koupí skrz naše partnery v realitním světě, našimi makléři a vlastně potom tu nemovitost spravujeme, když je to na krátkodobý, dlouhodobý nebo střednědobý a jsme jim schopni vlastně zajistit tu návratnost té investice. Na závěr našeho rozhovoru se zeptám, co chystáte ještě za novinky? Během tohoto léta bychom se rádi zaměřili na tu Francii, protože víme, že v Praze to bude relativně nejistá situace, takže mluvíme s našimi potenciálními partnery ve Francii a hlavně vlastně tím, že jsme byli osloveni těmi investory, kteří vlastně teď cítí, že v Praze je velká šance na investice, takže spolupracujeme s nimi a s těmi našimi makléři, abychom jim vlastně vybrali nemovitosti ke koupi a také někteří naši pražský klienti nás oslovují, že chtějí prodat byty, které vlastně jsme měli u nich ve správě
anebo je snažíme pronajímat. A vlastně to také, že je chtějí prodat, je znamení toho, že vlastně ten trh je, se hodně pohybuje tím směrem k prodeju a ráda bych tedy také ti makléři, kteří nás teď sledují, bych je pobídla, jestli by měli třeba zájem s námi spolupracovat. Určitě ať mě skontaktují a můžeme si probrat, jak bychom mohli spolupracovat, aby to bylo zajímavé pro obě strany. Výborně. Končíme navzdory začátku tématu, končíme velmi optimisticky. Neházíme flint do žita, hledáme v situaci další příležitosti. To jsou krásné příběhy. Magdo, já vám moc krát děkuji za věnovaný čas. Děkuji moc. Držím tady z Prahy, z Vinohrad palce a doufám, že spolu také navážeme spolupráci a pro další zájem se o spolupráci s paní Magdou Tarantovou EasyBNB budou přeložené kontakty tady v našem videu. Děkuji moc krát. Vážení, děkuji všem. Držíme se navzájem. Pevné zdraví si přejme a zase já se s vámi těším u dalšího z rozhovoru pro Realitní týden. Moc krát vám děkuji. Váš Miro Babka. Děkuji moc.